Ahoj lidi, tak já bych vám tady tímto videem chtěl rád ukázat, jak se z nového profilu na YouTube udělá nový, prostě z toho nového profilu, jak se udělá starý profil na YouTube. Takže nejdřív půjdeme na youtube.com/onechannel. Tady na tomto onechannel si zajdeme úplně dolů a dáme, již používáte nový vzhled kanálu, chcete-li, můžete přepnout zpět na starý vzhled. Dáme tady přepnout zpět. A hnedka tady máme starý, pro mě lepší profil YouTube, lepší, protože se tady v tom také vyznám, lidi uvidí, kolik mám shlédnutí odběratelů, můžu tady mít pěkný pozadí, prostě o mě tady uvidí všechno hnedka. A prostě takové krásné věci, takže to bych vám takhle jenom ukázal, jak se vracíme na starý vzhled YouTube. Děkuju za shlédnutí, like a odběr a komentář a u příštího videa. Ahoj!